můžeme přistoupit k dekorování dnešní první soutěže a tím je soutěž Pony Smartur Final, mezinárodní skoková soutěž handicap pro pony kategorie A a B. Na sedmé místě takže a na páté místě se umístila Kateřina. Se umístily tři jezdkyně, takže to bude Kateřina Dejakerová na koní Bernstein Press Boy, Lucie Kumarová na koní Bohemia Wild Boy a Kateřina Kučerová na koní Mino. Na čtvrtém místě se umístila Kateřina Dejagerová na koni Piko 212 z Zemský klub Slapy. Na třetím místě se umístila Kateřina Kučerová na koni Smixy Chipsy, jezdecká společnost Javorní. Na druhém místě se umístila Michaela Kuberová na koně Leon 16. Ano, velký potles pro vítězku Šárku Tůmovou na koni Tara Bacardia 2, jezdecký klub Koba. Trenére, nech si to. Počet vítězky Šárky Tůmové uslyšíme jako státní hymnu.
Jakerová, na koni Zdeněk Čipci, na čtvrtém místě Kateřina Jakerová, na koni Pinko 212 a na pátém místě se umístili Kateřina Jakerová, na koni Bestin Blitz Boy, Lucie Kumarová, na koni Bohemia Billboy a Kateřina Kučerová, na koni Míla. Profesionál.